Sušení prádla přírodní cestou je dobré pro prádlo, pro životní prostředí a rovněž vám šetří peníze. Otočný sušák Top Spinnery je sušákem do každého počasí. Je stabilní a je vybaven nastavitelným deštníkovým systémem Umbrella. Jehož ovládání je snadné a sušící šňůry jsou vždy napnuté. Dopnutí lze provést ve třech polohách. Ramena sušáku se hladce otáčejí i tehdy, pokud je sušák plný mokrého prádla, takže nemusíte chodit s košem prádla okolo sušáku. Je vybaven vysoce kvalitními prádelními šňůrami s odolností proti UV záření a s nesklouzavým profilem a jednotlivé šňůry mohou být jednoduše vyměněny. Všechna ramena jsou opatřena speciálními otvory na ramínka, to je ideální k sušení velmi jemného prádla. Je zde dostatek prostoru pro prádlo celé rodiny. Je též vybaven robustním závěsným okem pro snadné uložení. Sušák Top Spinner se ve většině případů dodává s kovovým držákem do země nebo umělohmotným držákem do betonu, takže na zahradě nebo na terase nebudete mít žádnou překážku. Tento kovový i umělohmotný držák se dodává i samostatně. Samostatně je dodáván také kryt do každého počasí a další užitečné příslušenství.